První hra se jmenuje Reklamace. Spočívá v tom, že jednoho z vás pošleme dozadu, dostane sluchátka a bude představovat zákazníka, který si koupil nějakou věc, ale nebude vědět, jakou. Přijde tu věc reklamovat k prodavači, který tu věc bude znát. Když je tady Táňa, tak myslím, že by si měla přijít reklamovat Táňa nějakou věc. Vem si prosím tě sluchátka. My tady máme takový hudební vtip. Jo, ale já to nechytím. Ale a to budeš, to, počkej. Sleduj. Počkej, jo. Já jsem strašně těšil. Já taky. A co, já se mám takhle otočit zády, jo? Musíš si dát ty sluchátka. Jdeš do zady. To není dárek. A kam? Zkus, aby se podíváme. Tak, ještě. Běž klidně ještě. Ven, běž ven, tam. By se nemyslel, že jí stopuje. Dámy a pánové, to byla Táňa Wilhelmová. A teď... tak, Táňa přijde reklamovat k Igorovi. Táňa si od Igora koupila si harpunu. Harpunu. Ano? To je... Na velryby, velrybářskou. Velrybářskou. Harpunu. Já jenom si potřebuju tady něco takhle najít. Asi mezi tím přečtu ten návod. Není tady to, co bych potřebovala. Co by si potřebovala, ta? Nějakou taštičku. Jo, taštičku. Tam je taštička nějaká červená. Taková červená taštička. Taková na zemi pěkná. Můžeme si počít na takovou taštičku. Určitě. Já v ní i budu potřebovat, pak si něco vzít. To určitě. Panáčku můj tak, malej, co pak, babino? Milovanej, to, co jste mi prodali, je pěkná blbina. No, to máte pravdu. Já jsem byl od začátku proti, ale člověk se něčím živit musí. No, mě vůbec nezajímají vaše řečičky, já to nechci. Já to mám tady v kabelce. A můžete mi říct, babi, jak se to... Jak jste to dostala do té kabelky? No to by mě strašně zajímalo. To tam dal můj muž. On mě zavolal, až když to tam bylo, protože já už jsem se na to nechtěla ani kouknout. A teď mi řekni, zopakuj to celý, k čemu to mělo být, co to mělo dělat. Já jsem tady dnes poprvý, jo, ale... Ne, já to kupovala předevčírem a byl si tady ty. Na tohle já mám paměť. To jsem byl já? Tak po druhý, pardon. Bába má paměť ještě. Máte záručák od toho? No to víte, že mám všechno. Ukáž. Te. Záručák, babičko. Nevychovaný. Opravdu nevychovaný. Na co to, na co bába potřebuje zrovna tady tuhle tu věc? To mi zaručá. Tohle je pro tvýho šéfa. No tak já to nemám, já jsem to zblbla, já to nemám. Dobře, nevadí, babi, heleďte, kam jste pluli? Kam jsme pluli? Proč bysme někam pluli? Dědo, jestli jste byli jenom někde na chatě, tady jako na rybníku, nebo jestli jste to vzali... No a my jsme nakonec řekli, že pojedem vlakem. Vzali jsme si to sebou. Do vlaku. Bylo to postavený. A před všema. Ve vlaku. V kupé. V kupečku. Z otevřeného okna. Jeli jste k moři? Ne, teď jsem říkala, já jedu ale za svojí... Ale tím nic nechytíte tady v žádným sestru, rybníčku. To takže to měly být sítě. Hele, nekoukej na mě takhle. Ty úchyláku. Mohl bys jí úchyláku spíš poradit, jo?
Babičko, Ježiš, ta věc, já kterou... bojím, já to tady nechám, já to nechci. Nebojte, babičko, podívejte se, já vám to ukážu. Ježiš, co mi budeš ukazovat? Co ty mi budeš ukazovat? Co to má, jaké to má barvu, teď já ještě taky úplně nevidím. To železný. No. A vepředu je to ostrý. A vzadu to má takový dvě chapadla a když se za ně udělá... Tak to pak udělá. Pak máte tu kliku, babi. Táháte a říkáte. Ta dneska berou, je to, je proto, že to není sandál, to není uhas, to není štika, to není sumec, to je ryba. Tuny maso. Tady si to u nás kupují Japonci, Noři, ale vy jste první Češka babička, která si to koupila. Do vlaku. Tak to mě teda zajímá. To byl nějaký prut nebo co? Harpuna. Harpuna. Já bych to... Ještě jako velrybářská. To stejně neznám, to slovo.